Dobrý den, děti, já vás zase zdravím z naší kuchyně. Dneska jsem si pro vás připravil jableční závy. Takže budeme postupovat. Jablka, piškoty rozdrcený, rozinky, mleté ořechy, vajíčko, vanilkový cukr, cukr a skořici. A hlavně, hlavní surovina je listové těsto. Na závěr na posypání mouškový cukr. Takže začneme. Těsto posypeme trochu piškotů. Rozprostřujeme na to jablka. Kdo má rád víc, dá si víc, kdo má rád míň, takže samozřejmě míň. Přidáme rozinky. Mleté ořechy. Tak. Trošku cukru. Trošku vanilkového cukru. Samozřejmě nesmíme ho pominout na skořici, ta krásně voní. A budeme balit. Uděláme si hezky takhle okraje. A budeme zavinovat pomalinku, aby se nám to nepotrhalo, jako mě teď. A balíme a uděláme hezkou rouru. Samozřejmě to nebudete dělat sami, určitě vám pomůžou rádi rodiče. Dáme do prostředka pečícího papíru, který tam necháme. Vezmeme rozkodlená vajíčka, potřeme hezky celý závin vajíčkem. Tak. Můžeme ještě posypat jemně oříškama. Vezmeme si plech a opatrně ten závin na něj přesuneme. Pak už nám zbývá jenom do vyžáté trouby a můžeme píct. Takže my teď uděláme malé kouzlo, dáme do trouby, uděláme čájem a i fuk a máme ho takhle hezky opečený. Posypeme cukrem a můžeme baštit.